Zdravím vás lidi, vítá vás Playnox. V tomhle videu se zahrajeme, jmenuje se to Dump. A je ta hra od Kailuse a já už jsem to hrál trošku. A dával jsem si tady nějaké věci. Mám 149 000 a jdu si asi koupit nějaký to vajíčko. Aby jsme byli v téhle hře lepší, my jsme asi jako nechápu, co to dělá, ale to je jedno. Prostě si koupíme vajíčko. Já nevím, jak se ho otevřít, asi to dáme prostě sem, nebo netuším, co s tím mám vůbec dělat. Vůbec nevím. Halo? Co mám dělat? To mám jako... To vem? To mám dát jako kam? A fakt netuším, kam to mám prostě dát. Jo, sem? To mi mohl někdo říct? No dobrý, no, máme 130 000, takže se jdu podívat krásně, kde jsou krásně lopaty. Tak, 100 000, 150 000, asi se našetřím spíš 150. Hele, dvakrát lak. Dvakrát lak, aha. Nějaký event asi zrovna. Tak jo. Jo, rovnou rare, to se mi líbí. Ta se hraje jako průměrně na to, že to dělal Kailus, tak je to velice dobrý. Nebo asi to nedělal on, dělal mu to nějaký ten... Basketbalový míč! Wow. Aha. Víte, kdy to začíná? Za 4 hodiny. No tak to asi na tom update úplně nebudu. Já se radši podívám. Je to přesně za 6 hodin. Já to fakt asi nebudu hrát, protože v našem čase je fakt hodně brzo. Takhle bych to řeknul. Tak, koupím. Bude minus 10 lak. Škoda, rain started to lap. Zkusím tady. Co to mám? Jaká speciální... Ty vado, nevím. Hele, cože? Počkej, pojď další. Pojď další. Škoda. Pojď. Jo, mám další. Ne! Dělej. Dělej. Já úplně někam... Já spěchám. Ještě dvakrát lak. Takhle. Ok, je to komonka, nevadí. SRR. Ok. Draw. Ok. Ok. Roof? Jako co to je? To je rare. Toha je. To je špatný, hodně špatný. Boom. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Co to? Co to? Oh! Oh! No way! No way! No way! No way! No way! No way! Za prvé, mám tady nějaký bug. A ještě tady mám ledničku. OK. Hodně dobrý. Hodně dobrý. Jakože fakt hodně dobrý. Můžu sem dát? 6, jo, můžu sem dát. Boom. Pak třeba tohle a to je asi všechno. Ready. Pojď něco dobrýho. Kočka? OK. Netuším, co dělá, ale to je jedno. Podívám se i tak do toho tela, protože to vypadá velice zajímavě tady. Ale jako fakt velice zajímavě. Nebudu kecat. Tak asi už nic tady není. Yankee Angel, zkusím sem. Komonka. Hele. OK. Pojď. Rager Solar. A? OK. Je to vůbec špatný? Já jdu radši k sobě domů. Protože se bojím samozřejmě o svý kamarády. Max. Capacity. Oh hell ne. Já mám všechno v tomhle. Já radši dám tam pryč ten. To sám. Dobrý, teďka půjdu sem. Armory, ne. Sem. Pavn shop. Okay, ten mi nedal moc teda. Kolik tady máme? 463, 500 000, mám 500 000. To je velice dobrý podle mě. To je fakt velice dobrý. Doufám. Nejvíc tady stojí. Tak to asi není nejlepší. Hej, ale jsem do mě blízko. Kupuju tenhle cheesecake. Prostě cheese. 110 použití naštěstí to má. A já jdu s tím kopat rovnou. OK, nic zajímavého. Dobře. A jako hodí se to, pak to můžu prodat. Už není takový štěstí jako předtím. Hej, já chci něco lepšího. Taky blíček, jo? Super. Yankee Angle. Mutated Marš. Já chci do Mutated Marš. Já chci být tady. To je jedno. Jele. Socks. Co to je? Oh! Prosím! Co to bude? Kam? Wow! No way! Počkej, tak tady kopu. Tady kopu velice rád. Tady jako kopím. Takzvaně tady kopu. Tady kopu. No, tak no. Tak to jste se úplně pokakat, ne? To je neuvěřitelný. Všechno to teď vezmu. Všechno a dám tam. Jenom ty nejlepší. Dobře. Takže kamera tam jde.
Je tam soul. Tohle. Tohle. A tohle. To je všechno, asi tam nechci dávat úplně tohle. No, a pak tady je tohle. Ojoj. Ojojoj. Bombrito bandito. No a tady jde. A tak ani pik. Jak jsem to líbnul, hele. To by bylo asi všechno pro tohle. A zatím čau.